No, zdar čumíte teďka na Gamblera, jo, partu Jackass. Teďka vás veme na Jackass Teleshopping, tak se pojďte podívat, co tu pro vás máme. Levný kentus koly, pěkně na píču, na bublany, bude to hubu. Pak tady extra levný bramburky a zasraný, hnusný, hotové. Tady ty nejlevnější bramburky, co existují, metkový. Tady 4 čínské polívky, no a jsme bude prdel. Tady čokoládu bílo-černou, škoda, že není bílá, já nechci černý negry. Tady máme droždí 5 kusů, to bude mňamka jako svině, co se poblejeme naraz. Tady mám připravenou hořčice ještě na zapití a kapesníky, kdybych potřeboval smrkat. Kurva, ani to nevyteklo. Ani. Makej na to, bole. Dobrý den, vítejte u naší kentus čínské kuchyně. Musíme zamíchat a můžeme konzumovat. Ale jsi rád. Byli jsme na půjčce v Africe a sehnali jsme antilopí hovno. Dali jsme ho na čtvereček a teďka ho jdeme žrát. Takže polijem si ho, počkej. Celou držku, ale bude blitka, no co se dá dělat. Polejeme a teďka už dekentu, jako prase. Fuj, to se rozvodí. Fuj! Wow, fuj! Já jsem tu. Já se pokřuju. Už to bude mít. Wow. Ty zase šla jdeme taky, já jsem to chtěl neho. Já jsem se povlil. Už to přijde. Točím tě, pořád. Fuj. A jsou, neho. Teďka vám ukážeme, jak se to chlastá v Číně naše kentus chová, Jackass. Dělej. Jackass, jak se pije? Kde? Senegalu. Senegalu. Musíte se podívat. Nejlepší fotbalista světa Alhaji Diouf rozebíhá kople. Jo, dobrý. Tak. Zdravíme tady z Jackassu, jak se pije v Austrálii. Dobrý den, dnes v našem pořadu Koule vám ukážeme tajemství, proč jsou cikáni tak černí. Zajímavé. Dobře si dívejte na naši reportáž. Ty král. Jamajské hovna. Počkej, stoď. Antilopí hovno přistálo.